Tohle jsou záběry z kamery městské policie, která dvě podezřelé minulou středu o půl dvanácté dopoledne na Pardubické třídě míru zaznamenala. Cestou od zelené brány dvojice žen zřejmě plánovala okrádat důvěřivé lidi. To, a vidíte, že jdou a hledají a hledají své potenciální dárce. Podle policie jsou podezřelé cizinky ve středním věku a nemluví česky. O peníze údajně pro si měly říkat špatnou ruštinou. Tyto dvě ženy, cizí národnosti si peníze ukládaly do kapsy, nikoliv do nějaké označené schrány. Nebyly schopné na místě předložit jakékoliv doklady, což znamená, že jejich totožnost byla následně ověřena a oběma byly uloženy blokové pokuty. Protože se policii nepodařilo, že nám okrádání lidí prokázat, musela je propustit. Hroz tak, že se vydají do ulic znovu a opět budou z důvěřivců lákat hotovost. Policie varuje. Dejte si pozor na podvodnice také u nákupních center. Nedávno totiž vybírali také u tohoto hypermarketu. Ty lidi přispívají na dobrou věc a když se takhle s tím nakládají, to, to je hrozně špatný. To jsou zloději, no. Tak je lepší si to prověřit. Policie žádá dárce, kteří těmto ženám peníze věnovali, aby se přihlásili na nejbližší policejní služebně. Strážníci zároveň na všechny apelují, aby byli obezřetní a své peníze dávali pouze označeným členům charitativních organizací a naopak podezřelé výběrčí hlásili na linkách 156 nebo 158.